Kategorie 1. Sekund a 3 desetiny. Erik Zeiss, který je jako vůbec první ztrácí Managa, 5 sekund a 6 desetin. To znamená, Nikolaj Griazin, tento ruský závodník, se dostal o pouhé 3 desetiny sekundy před našeho Erika Zeisse. Je to velice těsné, aktuálně na čele pořadí VRC2 po odjetí 2 bodů mezi dvěma jezdci právě s českou technickou Škoda Fabia Rally 2. No a my jsme startovní číslo 24 a to je další velká postava Martine světové rally. Hned vám to samozřejmě sdělíme, ale precizní jízda z lidského týmu. Na tom horizontu, který vybízí ke vstupu, tak pojďme na to! Dále jsme na to, obalí do prvního zrtky. To je ta silná, pozor jedna, vybrný závěrek, a stále to na dostane, jak se pusí a patří. Ale roubáme, světa, uvidíme, jak to dopadne. Chvíli, to se půjde, na prostě soutěži. Krásná jízda, razantní, ale zároveň čistá. Nebyl tam a je to tedy srovnání mezi továrními týmy. Tak tému Suninen mezi tím Roman Merus na závodní dráze, tady můžeme také říct, že Martin říkal, že F-Sportu šéfuje Malcolm Brogdon, tak šéfem tovární znaje Hyundai Hodně zrádné, to znamená i takový šampion světové rally, jako je SOS Managa. Má světový výsledek a tady mezi námi středisko ťažkého pokusátorského postupu. Je to nádherně. Možná vlastně nebyl tolik čistý, jako ale i ty krásné šampion Managa. Ano, Martin opravdu nejčilotější průjezd do Stanak. Zeiss celkově třetí. Narostli do toho, Martina Rosťaka a Jiřin Hajko, čili další dvěmi pilotami, 3 vteřiny, a velký závodník z továrny na Hyundai. S Ondrou Krajčou na navigátorském postu. Tady máme další česká posádka, číslo 41, Krásná Fabie Rally 2, to je předchozí generace, poctivé katování, ale taky čistá jízda podání českého závodníka. Budeme moc zvědaví na ten finální čas. Vážení český, dámy a pánové, váš potenci 100% zaslouží. ano, výborně, zítří tým, Škoda, Samohil, typické barvy Adamovi, krásná jízda, hop, skokl nižší, ale velice rychlá stopa doprava, žádný ani krok doleva doprava na jízce, uvidíme, jaký bude čas. Hned vám to samozřejmě dělíme, ale precizní jízda z lidského týmu, Líčkové Marumení, dva závodníka v rally sportu v České republice. Tak a nám už 2 síly, teď tam přijíždí. Tak pojďme na to!
je to z vrcholné kategorie Rally 1. Se rád potkal, vyfotil Boleslav, tady ho máme! Opět precizní katování. Ale musíme hlavně střízení to zkrátka mají sobě. Další otočka a jedeme rád, nebyl. Jo, Hyundai Revilanza, krásný průjezd. A teď je to znamená námořníka, budeme moc zvědaví na ten finální čas. Krásné nadvědutí a už je tady! Erik Zeiss nám ještě ten vnitřní asfaltový ovál, který musí bezchybně obkroužit. Ráno si to tady samozřejmě vyzkoušel, zjistil, jaké jsou podmínky a teď se musí vrátit do toho malého kolečka, kde se rychle otočí a bude spěchat dál. A teď je ztrácen žádný čas.